Dobrý večer, přátelé. Je za námi zase jeden víkend a v den, kdy do konce roku chybí už jen 78 dní, začíná 42. týden roku. Je totiž pondělí 14. října, což znamená, že dnes má svátek Agáta. Lépe řečeno, dnes mají svátek Agáty. Tak jako obvykle si k tomuto jménu řekněme něco bližšího. Agáta je nadčasovým jménem. Moderní charakter jména se snoubí s prastarým řeckým původem a je tedy nepochybně jménem dobrým, tedy minimálně dle svého původního významu. A pozor, ženské křestní jméno Agáta má i svůj mužský protějšek a tím je jméno Agaton, které se dnes už užívá jen sporadicky. A se jménem je příbuzná i Háta. A počeštělá varianta jména je pak Dobruše, Dobroslava nebo Dobromila. A dalšími podobami jména Agáta jsou právě zmíněná Háta, zkráceně Agi či Aga. Ženské křestní jméno Agáta pochází z řečtiny. Vzniklo z řeckého slova agátos, respektive agáté, které znamená v překladu dobrá, laskavá nebo láskyplná. Agát je u nás podle posledních známých statistik pouhých 289, takže je až na 423. místě dle jmenné statistiky. A spolu s Agátami dnes ještě slaví své jmeniny Krasomilové a Krasoslavové a dnes je také Světový den standardů. A když je dnes Světový den standardů, tak standardně pokračujeme malým historickým okénkem. Podívejme se ve zkratce na to, co se v dějinách událo 14. října. Tak například roku 1066 došlo k bitvě u Hastingsu. Armáda Viléma Dobyvatele porazila anglické vojsko a v bitvě padl anglický král Harold II. 14. října 1322 Robert Bruce ze Skotska porazil krále Edwarda II. Anglického u Old Byland a donutil ho akceptovat skotskou nezávislost. 14. října 1492 Krištof Kolumbus opustil San Salvador a připlul do Santa Maria de Concepcion na Bahamách. A 14. září roku 1584 na Moravě začal platit gregoriánský kalendář asi o 10 měsíců později než v Čechách. V roku 1742, 14. října, v boji u Kadaně předvoj tereziánské armády porazil předvoj druhé francouzské armády maršála markýze Maillebuse a zmařil tak vyproštění vojska maršála Belle Isla z blokované Prahy. V roce 1848, 14. října, se císařský dvůr Ferdinanda I. uchýlil do Olomouce, kde hledal ochranu před revolucí. Olomouc byla tehdy mocnou vojenskou pevností. A 14. října roku 1890 se narodil 34. prezident Spojených států amerických Dwight Eisenhower. A o dva roky později, roku 1892, se totéž přihodilo sovětskému vojevůdci Andreji Ivanovičovi Jeremenkovi. V roce 1915, 14. října, Bulharsko vyhlásilo válku Srbsku a vstoupilo tak na straně ústředních mocností do první světové války. 14. října 1918 došlo ke generální stávce, kterou zorganizovala Socialistická rada na protest proti vývozu potravin a zboží do Rakouska. K jejímu řízení byl vytvořen akční výbor, jeho členy byli například Šmeral, Stivín, Bechyně a Stříbrný, ale i jiní, který dal stávce politický význam vyhlášením československé samostatnosti, k němuž docházelo na mnoha místech. Levicovější část výboru se pokusila o vyhlášení socialistické republiky. Rakouské úřady zvládly situaci nasazením vojska. No a téhož dne doktor Edvard Beneš jako tajemník Národní rady Československé po dohodě s T.G. Masarykem oznámil dohodovým státům ustavení prozatímní československé vlády. Vznikla prozatímní československá vláda v čele s T.G. Masarykem, Edvardem Benešem a Milanem Rastislavem Štefánikem.
A teď něco ze sportu. V roce 1922 došlo k oficiální registraci týmu Baník Ostrava, tehdy ještě jako SK Slezská Ostrava. A 14. října roku 1943 vypuklo povstání vězňů ve vyhlazovacím táboře Sobibor. Tady se krátce zastavím. Zmíněného 14. října roku 1943 se přibližně 600 vězňů zaměstnaných v táboře pod vedením sovětského válečného zajatce Alexandra Pečerského vzbouřilo. Po povstání v Treblince dne 2. srpna 1943 bylo povstání v Sobiboru druhé úspěšné v nacistických vyhlazovacích táborech. Personál tábora tvořilo asi 20 až 30 Němců a 90 až 120 Ukrajinců vyškolených v táboře Travniky. V období od května 1942 do října 1943 tam bylo zavražděno asi 250 tisíc lidí. Povstání vypuklo ve 4 hodiny odpoledne a bylo při něm zabito 12 Němců, mezi nimi velitel tábora Franz Reichsleitner a několik Ukrajinců. 300 vězňů uprchlo, ale většina z nich byla zabita na útěku nebo nepřežila přechod přes minové pole. Ti, kteří se k útěku nepřipojili nebo nemohli připojit, byli také zavražděni. Mnoho uprchlíků ještě později vypátrali a zastřelili ukrajinští strážci nasazení na pátrací akce. Válku přežilo asi 50 vězňů. Mnozí z nich se přidali k ruským partizánům operujícím v oblasti. Pokud se o tomto odporném vyhlazovacím táboru chcete dozvědět něco víc, tak nechoďte na českou Wikipedii, tam v podstatě nic není, nejspíš záměrně, ale jděte na tu anglickou a pak i na jiné prameny. A mimochodem, říká vám něco jméno John Demjanjuk? Jen přidám, rodným jménem Ivan Mikolajovič Demjanjuk. Nic. A národnost také nic. Jednalo se o jednu z těch lidských zrůd, která se v uvozovkách realizovala v Sobiboru, vodila židy do plynových komor a má na svědomí 10 000 lidských životů. Po válce se stal tenhle, zdráhám se říci člověk, občanem USA a teprve na sklonku života byl v Německu odsouzen a pozor na 5 let. Směšné, že? A navíc ještě díky věku už do vězení nenastoupil a zemřel v roce 2012 ve věku 91 let v pečovatelském ústavu v Rosenheimu. Pro něj celkem fajn život, není-liž pravda. A to byl, prosím, podle střediska Simona Wiesenthala, jeden z nejhledanějších nacistických válečných zločinců. Teď už jen dodám, že příběh povstání v Sobiboru byl stvárněn v britsko-jugoslávském filmu z roku 1987 Útěk ze Sobiboru a ruském filmu z roku 2018 názvem Sobibor. Doporučuji zhlédnout oba a pak srovnávat zpracování. A pojďme dál. 14. října 1949 arcibiskup Josef Matocha vysvětlil v Olomouci tajně a za dramatických okolností Františka Tomáška na biskupa. 14. října 1962 špionážní letoun U-2 vyfotografoval sovětské raketové základny na Kubě. Dramaticky se vystupňovalo napětí v kubánské krizi. V roce 1990, 14. října, byl předsedou občanského fóra zvolen Václav Klaus. Z občanského fóra odešly levicově orientované skupiny, jako například Obroda. A 14. října 2015 vědci z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky v Ondřejově odhalili záhadu superbolidu Benešov, velmi jasného meteoru z roku 1991, jako první na světě našli podle výpočtů dráhy zbytky meteoritu, který dopadl na Zemi před 20 lety. A protože je svět plný násilí, uzavřu dnešní malé historické okénko rokem 2017. To 14. října bylo zabito nejméně 240 lidí při sérii výbuchů v somálském hlavním městě Mogadišu. A protože dnes není k dispozici žádná pronostika, uzavřeme dnešní úvod teplotními rekordy pro dnešní den. Bez 3 desetin minus 1 stupeň
ukázaly teploměry v roce 1887. Ovšem u roku 2018 se skví plus 23,3 stupně Celsia. Průměr za posledních 63 let, protože tak dlouho se průměrná teplota v Klementinu sleduje, je pak 10,7 desetin stupně Celsia. Po poněkud delším úvodu se může monitor konečně vydat na svou pouť mediálním prostorem. Jeho první zastávkou bude Velká Británie, kam nás poslala Necenzurovaná pravda. Wikipedie tvrdí, že znásilňovací muslimské gengy jsou jen výmyslem krajní pravice. Oběti gengů reagují. Británistán směřuje k chalífátu, takže znásilňovací gengy, z nich některé se dokonce dostaly před soud, jsou zřejmě v současné době považovány za zcela přijatelné, neboť konají přesně to, co jejich lži prorok Mohamed, znásilňují dcery bez věrců. I proto je zřejmě jejich existence nyní popírána či bagatelizována dokonce na Wikipedii, kde došlo k přepsání definice těchto gengů, o jejich činnosti se v nedávné době mluvilo zejména v souvislosti se soudy, ve kterých se objevili jak pachatelé, tak jejich oběti. Na námět skutečných událostí byly natočeny i filmy a v některých dokumentech dokonce vypovídají i samotné oběti, které svědčily u soudu. Nicméně nyní je patrná snaha tato fakta zatajit, či alespoň udělat maximum proto, aby na ně budoucí generace zapomněly. Nebo se snad mají tyto praktiky stát něčím zcela přijatelným, jako je tomu například přímo v Pákistánu, odkud pochází většina násilníků. Přední britský novinář vyjádřil pobouření poté, co byla změněna stránka Wikipedie věnovaná skandálu znásilňovacích gengů, ve kterém bylo po desetiletí zneužíváno přibližně 1400 dívek. Tisíce dívek ve Velké Británii byly zdrogovány, znásilněny, obchodovány a byty skupinami, které se téměř výhradně skládaly z muslimských mužů, většinou pákistánského původu, podle bývalé detektivky policie Velkého Manchesteru, která se stala informátorkou Maggie Oliverové. Novinář Charles Peters, který se rozsáhle zabýval skandálem znásilňovacích gengů a úzce spolupracoval s mnoha oběťmi, řekl: státem podporovaný narrativ je, že skandál z gengy znásilňovačů je pravicový mýtus propagovaný extremisty, přičemž zpráva ministerstva vnitra z roku 2020 vydaná pod vedením Priti Patelové tuto agendu z velké části usnadňuje. Článek o znásilňovacích genzích na Wikipedii byl zlomyslně upraven tak, aby byl popsán jako morální panika propagovaná krajní pravicí. Tato falešná zpráva o skandálu pomáhá udržovat veřejnost a politiky v nevědomosti o tom, co se stalo a co je třeba udělat. Stránka formálně nazvaná Muslimské znásilňovací gengy ve Velké Británii byla změněna tak, aby uváděla, že skandál, který otřásl jak politickým establishmentem, tak britskou policií, byla morální panika šířená krajní pravicí. Úvodní odstavec stránky byl změněn na panika muslimských znásilňovacích gengů je morální panika, která tvrdí, že asijští, konkrétně jihoasijští, pákistánští a muslimští muži sexuálně zneužívají mladé bílé dívky ve Spojeném království. Peters, který strávil rok natáčením dokumentu na toto téma s názvem Grooming Gangs, pokračoval: existuje ještě mnoho skutečností, které musí být odhaleny. Skutečná data o zločineckých sítích a jejich pozadí musí být ještě dodána. Spravedlnost pro tisíce obětí nebyla vynesena a dokud bude realita situace zakalena těmito dezinterpretacemi, pravda a spravedlnost budou spožděny, řekl. Skandál znásilňovacích gengů se poprvé dostal do popředí díky reportáži novináře Andrewa Norfolka o znásilňování, ke kterému docházelo po desetiletí v jižním Yorkshireu a Rotherhamu. Od té doby byly v Telfordu, Rochdales, Newcastle, Oxfordu a Bristolu odhaleny násilnické kruhy, tvořené převážně místními pákistánskými muslimy. Tento krok Wikipedie také vyvolal pobouření mezi oběťmi zneužívání ze strany znásilňovacích gengů. GB News
informovali o reakci obětí znásilňovacích gangů na změny provedené na stránce Wikipedie takto. Byl to skandál, kdy bylo po Anglii znásilněno a obchodováno více než 14 dětí. Nechápu, jak to mohou klasifikovat jako morální paniku, kdy všechny autority odmítali jednat kvůli rasovému napětí. Žena, která mluvila pod podmínkou anonymity, řekla: bylo to zameteno pod koberec, je to skandál a vždy bude, bez ohledu na to, co říkají někteří lidé, kteří se snaží kalit vody. Další oběť, identifikovaná pod pseudonymem Elizabeth, uvedla, že tato změna na Wikipedii byla odpudivá. Opět reagujeme na lidi, kteří se více zajímají o podporu politické korektnosti a lží o zneužívání, které jsme utrpěli, než aby přiznali realitu toho, co se stalo. Řekla, že statistiky o pachatelích znásilňovacích gangů jsou zřejmé každému, kdo věří v pravdu. Drtivá většina pachatelů znásilňovacích gangů je jihoasijského původu, zejména pakistánského původu. Zneužívali nás, protože nás bílé dívky považovali za snadné oběti. Popírat, to je odporné. A nyní je tu Erik Zoyse v překladu pro zvědavce. NATO ve smrtící spirále. Ačkoliv největší zprávou současnosti je, že NATO je nyní ve spirále smrti, nikdo to neříká nahlas, a tak to řeknu já a uvedu zde nejen skutečnost, ale i důvody, proč se tak děje a proč konec NATO ve skutečnosti zvýší, místo aby snížil, bezpečnost všech členských zemí NATO a nejen bezpečnost Ruska, proti kterému bylo NATO v roce 1949 založeno, aby si Rusko podrobilo. Nejprve zde zveřejním výňatky z článku Stephena Breina, který odešel do důchodu z čela jednoho z největších světových výrobců zbraní a působil také jako náměstek ministra obrany a jako personální ředitel Senátního výboru pro zahraniční vztahy. A přestože dosáhl tak vysokých funkcí v americko-vojensko-průmyslovém komplexu, vyšel z něj jako člověk s vysokou integritou a jehož předpovědní přesnost v jeho článcích pro veřejnost se ukázala jako mimořádně vysoká, což je u člověka jeho původu velmi vzácné. Prezidentská kandidátka a viceprezidentka Kamala Harrisová tvrdí, že nebude mluvit s ruským prezidentem Vladimírem Putinem bez ukrajinského prezidenta Vladimíra Zelenského. Válka na Ukrajině, která je válkou NATO, se vyvíjí špatně. Budoucnost NATO je zpochybněna. Mezitím Zelenský, který byl právě nucen zrušit chystaný v uvozovkách mírový summit, oficiálně odložený na pozdější dobu, protože na něj nikdo nechtěl přijet, dal jasně najevo, že s Moskvou nebude jednat za žádných okolností. Zelenský chápe, že jakýkoliv ústupek, který by mohl Rusku udělat, by pro něj byl osudný. Vzhledem k tomu, že se jeho armáda začíná rozpadat, spoléhá Zelenský na ochranu neonacistických elitních brigád. Rusové tento nejnovější nápad nemusí odmítnout, protože díky Zelenskému je dead on arrival, mrtvý při příchodu. To samozřejmě nezabrání Evropě a některým ve Washingtonu, aby návrh stejně prosazovali a zároveň spali na Ukrajinu další zbraně v naději, že Ukrajinci vydrží až dlouho po amerických volbách. Pokud by Ukrajina zkrachovala před koncem října, znamenalo by to chaos pro demokraty v USA a pravděpodobně by se zhroutila i německá vláda a možná i otřesený francouzský režim. Většina odborníků si myslí, že k tomu nedojde. Ale většina expertů se často mýlí. Mezitím Rusové ze své strany nepřijmou příměří na místě, protože jim nic nenabízí. Vyhlídky na splnění ruských požadavků jsou malé nebo žádné, a to ani ze strany současné ukrajinské vlády, ani ze strany většiny zemí NATO. Z tohoto důvodu Zelenského tvrdá linie, dokud trvá, zajišťuje, že skutečným cílem Ruska bude zcela nahradit ukrajinskou vládu vládou příznivou Rusku a ochotnou přistoupit na požadavky Moskvy. Pokud se to Rusům podaří, NATO se bude muset stáhnout, což musí udělat tak jako tak, má-li si aliance zachovat nějakou důvěryhodnost. Bohužel, navzdory mnoha chvástavým řečem, šance na oživení NATO jako vojenské aliance nevypadá nadějně.
Existují hluboké důvody, proč NATO navzdory zdání skomírá. Největším důvodem je, že NATO se rozšiřuje, aniž by věnovalo pozornost potřebě být důvěryhodnou obranou aliancí. Dnešní NATO je o rozšiřování, nikoli o obraně. Pokud jde o obranu, je NATO zcela závislé na Spojených státech a na americkém závazku vyslat na obranu rozšiřování NATO svou armádu, letectvo a námořnictvo. Rozšiřování NATO jako politika vyžaduje rozsáhlé vojenské závazky amerických spojenců. To se nestane. Důvodem, proč k tomu nedojde, je skutečnost, že americká vláda vydává ročně na v úvozovkách obranu nejen přibližně 900 miliard dolarů, které jdou ročně z ministerstva obrany, ale také přibližně 600 miliard dolarů, které jdou ročně z ostatních federálních ministerstev, jako je Ministerstvo pro záležitosti veteránů, Ministerstvo vnitřní bezpečnosti, Ministerstvo financí, Ministerstvo energetiky, NASA a zpravodajské služby. To se dělá proto, aby se před veřejností skrylo, že vláda USA nevydává pouhých 37% celosvětového vojenského rozpočtu, jak tvrdí Stockholmský mezinárodní institut pro výzkum míru, na základě započítání údajů pouze ministerstva obrany, ale něco přes 50% celosvětového vojenského rozpočtu. Vláda USA prostě nemá kapacitu na to, aby mohla vydávat mnohem více než 53% všech ročních výdajů schválených kongresem a schválených prezidentem, které v současné době spotřebovává. Přibližně polovina z těchto 53% jde americkým firmám, jako jsou Lockheed Martin, General Dynamics, Boeing, L3Harris a Northrop Grumman, které vyrábějí a prodávají celému NATO a zbytku amerického impéria většinu z více než 100 miliard dolarů ročně z celosvětového prodeje výzbroje. Právě s tím se Rusko na Ukrajině potýká, přestože se i američtí a spojenečtí výrobci výzbroje od roku 2022 ze všech sil snaží Rusko na ukrajinských bojištích převálcovat, nedostatek výzbroje téměř výhradně na straně USA a jeho spojenců. V důsledku toho, pokud bude Ukrajina poražena Ruskem, což se nyní všeobecně očekává, bude tato prohra i prohrou NATO. Důvod, proč by to bylo dobré pro mezinárodní bezpečnost, spočívá v tom, že podle velkého mezinárodního průzkumu veřejného mínění, který se globálně ptal, která země je podle vás největší hrozbou pro mír v současném světě, jsou touto největší hrozbou v drtivé většině Spojené státy, a pokud tedy Biden, Harrisová nebo Trump skutečně sáhnou k jaderným zbraním, aby zabránili ruskému vítězství na Ukrajině, je jen malá šance, že z toho bude v drtivé většině obviněna Amerika namísto Ruska, ať už z toho bude mít kdokoliv pozůstalé. Od 25. července 1945 má vláda USA jako svou prioritu číslo jedna zničit Rusko, ale důkazy od 24. února 2022 ukazují, že tento cíl číslo jedna skončí neúspěchem. Jaderným útokem na Ukrajině nic nezískáme. Pokud USA nepůjdou kvůli Ukrajině do jaderných zbraní, pak skončí nejen studená válka, kterou USA zahájily 25. července 1945, ale i její horké části, a to konečnou a nezvratnou porážkou amerického režimu Ruskem. Tam, kde Brian řekl, že NATO je dnes o expanzi, nikoli o obraně, tím, co možná nejnenápadněji přiznal, že zakladatelské tvrzení NATO, že je obranou aliancí, není po konci komunismu v Rusku v roce 1991 ničím jiným než lží, a pak ukázal jeho skutečnou agresivní realitu, když zdvojnásobil počet členských zemí až k samotným hranicím Ruska, přestože slíbil, že nic takového neudělá. Rusko i Čína mají společnou antiimperialistickou zahraniční politiku a jediné zbývající impérium americké již nebude hrozbou pro celý svět, pokud Rusko nakonec na Ukrajině vyhraje. Výsledkem by byl mnohem lepší svět. Následně zavítáme do Polska prostřednictvím Dzenniku Politycznego a komentáře Jacka Tochmana. Bezhlavé rozšiřování polské armády potřebuje přehodnocení a zdravý rozum.
Na pozadí pokračující geopolitické nestability a neustále se měnící historie plné střetů a ozbrojených konfliktů provádí většina zemí různá opatření ke zvýšení bojeschopnosti svých ozbrojených sil. A naše země není výjimkou. Stojí za zmínku, že Polsko se již dlouho vydává cestou dynamického zvyšování své vojenské síly prostřednictvím obrovského množství zahraničních nákupů zbraní, které bohužel zatím nepřinesly očekávaný výsledek, a také vytvářením dalších vojenských jednotek, jako jsou například nové mechanizované brigády. To je sice dobrý nápad, ale nedomyšlený z hlediska finanční složky těchto aktivit, logistických obtíží a nevyhnutelnosti negativních společensko-politických důsledků. Vytváření nových vojenských formací sebou jistě nese značné finanční náklady. Patří k nim náklady spojené s náborem, výcvikem a vybavením jednotek moderní výzbrojí. Není proto zcela racionální provádět tyto aktivity zejména v období hospodářské obnovy po předchozích krizích a hluboké recesi a na pozadí stále rostoucího veřejného dluhu. Není žádným tajemstvím, že každá naše vytvořená jednotka zvyšuje požadavky na struktury odpovědné za logistickou podporu polské armády. A protože současná polská vojenská struktura není schopna tyto dodatečné požadavky splnit, pokud nedojde k její výrazné modernizaci nebo rozšíření, takový nárůst počtu nových vojenských útvarů jednoduše ohrožuje efektivitu veškeré logistiky, obslužných operací a celkovou připravenost ozbrojených sil, což v konečném důsledku povede ke snížení efektivity polské armády v důsledku jejího nadměrného rozšiřování na místo posilování. Současně vzhledem k existenci již existujících mechanizovaných jednotek třeba analyzovat potřebu vytváření nových pěších jednotek namísto investic do specializovaných nebo špičkových vojenských prostředků z hlediska přínosů a efektivity nákladů. Kromě toho používání odlišné vojenské techniky, jak je to vidět na příkladu tanků M1 Abrams a K2 Black Panther, sice svědčí o částečné modernizaci, ale stále jasně ukazuje na nedostatek standardizace. Tato různorodost již do jisté míry vedla k potížím z hlediska údržby, výcviku a taktických operací a výrazně snížila efektivitu naší armády. Připomeňme si nyní možné společensko-politické důsledky. Veřejné mínění, které se odráží na různých internetových platformách, je dnes nejednoznačné. Na jedné straně mají obyvatelé země určitý pocit národní hrdosti na proces dokonalování a modernizace polské armády, na druhé straně jsou však unaveni neustálou militarizací. Pokud jde o současné příslušníky polské armády, nekonečný výcvik a nadměrná únava je vyčerpávající a snižují jejich morálku, což vede k poklesu bojeschopnosti armády. Z hlediska mezinárodních vztahů je rozšiřování armády ze strany Polska vnímáno jako agrese, zejména ze strany sousedů, jako je Rusko a Bělorusko. Proto i přes důležitost obrany a ochotu orgánů naší země vytvářet v Polsku nové vojenské jednotky, byť diktovanou bezpečnostními hledisky, to přesto vyžaduje podrobné posouzení ekonomické efektivity a strategického významu. Místo bezhlavého rozšiřování armády naší země je proto vhodné zaměřit se na posílení stávajících jednotek nejmodernějším vybavením a vyspělými technologiemi, aby mohly lépe zvládat složité moderní bojové operace. Zdravý rozum. Ten bývá v armádě většinou nedostatkovým zbožím. No podívejme se třeba na to, co se děje u nás. A dále se posuneme na východ, na Ukrajinu, kde na nás čeká Fondsk RU. Vývoj ukrajinského nacismu, od Ukrajina především, k Zelensky je kaput. Historické paralely s rokem 1945. Ukrajina se stále více přibližuje nacistickému Německu. Můžeme to ignorovat nebo se tvářit, že na Ukrajině žádný fašismus není, jak s úsměvem tvrdí Kyjev, ale slova z písničky nevytrhnete.
Skutečnost, že ukrajinští nacionalisté aktivně sloužili fašistům, zaznamenal Norimberský tribunál na konci druhé světové války a sovětští lidé si to pamatují od svých starších rodinných příslušníků, kteří velkou vlasteneckou válku přežili. Mnoho ukrajinských nacistických přisluhovačů uprchlo z Ukrajiny s příchodem sovětské armády. Nejprve do nacistické Třetí říše a pak za oceán. A více než 100 000 ukrajinských nacionalistů, kteří sloužili fašistům, se usadilo v Kanadě, kde se stali aktivní menšinou a vlastně určovali politiku největší ukrajinské diaspory na světě. Po rozpadu Sovětského svazu se bývalí nacističtí přisluhovači přestali obávat pronásledování za své zločiny a v posledních letech se dokonce začali veřejně účastnit pro ukrajinských státních akcí. Před rokem to vedlo k mezinárodnímu skandálu, když v září 2023 členové kanadské dolní komory spolu s premiérem Trudeauem a hostem Zelenským aplaudovali ve stoje veteránovi boje proti Rusům 98-letému Jaroslavu Gunkovi, příslušníkovi 14. dobrovolnické pěší divize SS Galícia, který se podílel na vyvraždění 500 civilistů ve Lvovské oblasti. Kromě toho parlament předsedy Rota označil SS Gunka za bojového druha Kanaďanů během druhé světové války. Rusko Gunka okamžitě obvinilo z genocidy sovětských občanů a vyhlásilo po něm mezinárodní pátrání. Kanada však nacistického zločince odmítla vydat a tak si dodnes spokojeně žije v Kanadě v databázi Interpolu. To není překvapivé vzhledem k tomu, že Hristia Freelandová, vnučka ukrajinského nacionalisty, který za války sloužil nacistickému Německu, je od roku 2019 místopředsedkyně kanadské vlády a ministryně financí, tedy druhou osobou v exekutivě země. Kromě toho se před rokem plánovalo otevření nového památníku obětem komunismu se jmény víc než 550 osob v kanadské Otavě. Ukázalo se však, že 330 z nich byli nacisté nebo kolaboranti s nacisty, zejména z organizace ukrajinských nacionalistů OUN a ukrajinské povstalecké armády UPA. Mimochodem, jejich potomci věnovali peníze na stavbu pomníku. Kvůli skandálu, který vypukl v kanadském parlamentu, pak bylo otevření památníku ostudně odloženo. I když v jistém smyslu nelhali, tito nacisté a jejich komplicové byli skutečně vyhlazeni komunistickým státem Sovětského svazu. Bohužel ne všichni. Ale na Ukrajině bylo Gunkovi v únoru 24 dokonce uděleno čestné vyznamenání za zásluhy o Termopilskou oblast, pojmenované po Jaroslavu Štětkovi, bývalém prvním náměstkovi Stepana Bandery, za prokázané vlastenectví, vynikající zásluhy o obranu, územní celistvost a nezávislost Ukrajiny. Takto jsou ukrajinští nacionalisté hrdí na zločiny svých předků, přisluhovačů nacistů. Dokonce i heslo Ukrajina nade vše, které aktivně používají v období nezávislosti, bylo okopírováno z prvních slov hymny Třetí říše. Deutschland, Deutschland, über alles. Německo nade vše. Pro ukrajinské nacionalisty je obtížnější bojovat proti nacisty prosazované čistotě árijské rasy, protože Ukrajinci jsou svými geny stejní jako Rusové. Nicméně na klinice reprodukční medicíny v Kyjevě je od roku 22 oznámení o přijímání biomateriálu pouze od čistokrevných Ukrajinců, kteří nemají příbuzné v Rusku. Takový boj. Tentýž Zelenský už může po vzoru Hitlera napsat knihu Můj boj a vyprávět, jak se po prezidentských volbách v roce 2019 téměř okamžitě přidal k ukrajinským nacionalistům, kteří bojovali proti Rusům v Donbasu. Jak zradil nejen ukrajinské voliče, kteří hlasovali pro přátelství s Ruskem, ale i své předky, protože jeho dědeček byl sovětský důstojník a bojoval proti nacistům, za což byl dvakrát vyznamenán řádem Rudé hvězdy. Jak vrhl ruské občany Ukrajiny do boje proti ruským Rusům za zájmy Západu, jak si uzurpoval moc na Ukrajině a přivedl její obyvatelstvo do zármutku a bídy. Podle jednoho z amerických deníků, Seattle Tribune, koupil Zelenský Hitlerovu limuzínu Mercedes-Benz 770K,
ve které se v roce 1940 po kapitulaci Francie projel v Berlíně. Je zajímavé, že podobné vozy si ve Třetí říši objednali Hitlerovi spojenci japonský císař Hirohito, norský král Håkon VII, španělský Gaudilo Francesco Franco a také papež. Po skončení války americká ambasáda tuto limuzínu zabavila a vyvezla do Spojených států. V roce 2018 byl vůz dán do dražby, ale prodávající jej nechtěl prodat za nabízených 7 milionů dolarů. Předpokládá se, že vůz byl nedávno zakoupen za 15 milionů dolarů a převezen do Kyjeva, kde byl spatřen před budovou prezidentské kanceláře. Nevím, zda je to pravda nebo podvrh, ale v ukrajinských médiích o tom není ani slovo, i když taková koupě by už nikoho nepřekvapila. Zvláště když Zelenského napoleonské ambice jsou všem známé a ukrajinský nacismus se prakticky stal oficiální politikou kyjevských úřadů. Použití Hitlerovy limuzíny v Kyjevě by tedy bylo zcela logickým pokračováním Zelenského politiky. Zbývá jen zavést na Ukrajině povinné pásky s hákovým křížem, či spíše s trojzubcem, a kličkování při setkáních s vůdcem Zelenským. Mimochodem, současně se zprávou o nákupu Hitlerovy limuzíny za 15 milionů dolarů se ve zpravodajských telegramových kanálech objevila informace o zrušení příštího listopadového mírového summitu, na který USA vyčlenili Ukrajině 16 milionů dolarů. Náhoda? Zatím vše směřuje k tomu, že Zelenský dříve či později spáchá sebevraždu v bunkru pod prezidentskou kanceláří jako Hitler a vojáci AFU vyjdou se zdviženýma rukama směrem k ruské armádě a řeknou: Zelenský je kaput. Nyní se vydáme napříč Ukrajinou směrem na jih do Oděsy. Na portálu KONT se objevila v sobotu tato zpráva. Uranová smrt Ukrajiny. Oděsu po výbuchu zahalil smrtící radiační mrak. Po noční v uvozovkách návštěvě ruských balistických raket v přístavech Oděsa a Iličevsk byly během dne napadeny ukrajinské vojenské objekty v Krivém Rogu a Mykolajivu. A to nepočítáme drobné výboje v podobě úderů na dočasná ubytovací střediska a místa s vojenskou technikou ukrajinských ozbrojených sil v Sumné, Dněpropetrovské, Charkovské a Poltavské oblasti. Sotva se Ukrajina zpamatovala z výbuchů a požárů, začaly se po zemi šířit informace, že v Oděse byl zaznamenán mimořádný nárůst radiace. Zdrojem podle všeho mohla být dříve potopená kontejnerová loď. Právě z ní vítr nad Oděsu strhl radioaktivní mrak. Sergej Lebeděv, koordinátor Nikolajevského podzemí v Oděse, řekl agentuře RIA Novosti s odvoláním na své zdroje ve městě, že to přičítá výbuchu v oděském přístavu zahraniční kontejnerové lodi, která na Ukrajinu dopravila náklad munice z arzenálu NATO. Sotva stačili loď vyložit, zaútočili na ně ruské útočné drony Geran. Podle očitých svědků dosáhl sloup plamenů několika desítek metrů a kontejnerová loď se rozdělila a klesla ke dnu. Nálet na kontejnerovou loď byl zdařilý. Co v ní bylo uloženo, netuším, ale protože se říká, že plameny jsou vysoké 30 až 35 metrů, tak zjevně nepocházejí z vraku Geranu. A radiační pozadí naznačuje přinejmenším přítomnost střel s ochuzeným uranem, spekuloval člen podzemí. Je třeba poznamenat, že střely s ochuzeným uranem jsou ve výzbroji zemí NATO a Spojené státy jsou spolu s Velkou Británií jejich hlavními výrobci. Během války v Jugoslávii používali americké jednotky střely s ochuzeným uranem. Nezapomínejte, že se již objevily informace o tom, že Kyjev má schopnost vytvářet špinavé bomby, které může použít kdykoliv uzná za vhodné, řekl vojenský expert Alexander Ivanovský. Vždyť ochuzený uran se získává při výrobě paliva pro reaktory a materiálů pro jaderné zbraně. Zvýšení úrovně radiace v Oděse po úderu na loď s vojenským nákladem naznačuje, že na palubě je něco radioaktivního. To je velmi znepokojující varovný signál.
Kyjev je, jako krysa zahnaná do kouta, schopen udělat cokoliv. V uvozovkách opeření odletěli pryč. Kromě útoku na ukrajinské přístavy zasáhla ruská armáda také vojenskou továrnu v Mykolajivu. V jejich dílnách se montovaly dva typy dronů, letecké a námořní. Podle informací ukrajinské strany byl podnik jedním z největších výrobců bezpilotních systémů na jihu země. V Mykolajivu byl ze strany závodu ČSM slyšet hlasitý výbuch. Ten byl slyšet i na druhé straně města v Balabanovce. Ze široké balky lidé také psali, že se dům otřásl. Nálet byl veden na dílny, kde se vyrábějí bezpilotní letadla letadlového typu a montují vodní drony, řekl Lebeděv agentuře RIA Novosti. Ve vojenském podniku byli kromě ukrajinských pracovníků také západní specialisté, kteří kontrolovali výrobní proces a bojové vybavení bezpilotních letounů. Existují informace, že zde a také v Mykolajivu probíhalo zavádění souřadnic cílů pro zásledné útoky na Rusko. Poblíž Krivého rogu bylo zaznamenáno zemětřesení o síle 3,3 stupně. Podle vojenských expertů jej mohl způsobit výbuch bunkru podzemní muniční továrny. Nejsilnější exploze, které na několik sekund rozechvěly půdu a způsobily otřesy, byly výsledkem přesných úderů na kritické vojenské objekty, píše telegramový kanál Insider T. Uvádí se, že epicentrem byl skrytý muniční sklad, který byl dlouhou dobu považován za nedotknutelnou rezervu a sloužil k zásobování fronty. Z bývalých skladů nezbylo prakticky nic. Dnešek není na Ukrajině dobrým dnem, což se o ruských raketách říci nedá. Pojďme dál. Na portálu UNC.com vyšel komentář nebo úvaha Mikea Whitneyho: pokud Izrael zaútočí na Irán, Rusko nezůstane stranou. Tento článek přeložil, zpracoval a otiskl portál CZ24 News. Nemyslím si, že by Spojené státy byly povinni následovat Izraelce jako hloupá mula, ať udělají cokoliv. Pokud se rozhodnou zahájit válku prostě za předpokladu, že do ní budeme automaticky zataženi, myslím si, že je povinností přátelství říci: nebudete za nás rozhodovat o národnostních otázkách. Myslím si, že Spojené státy mají právo mít vlastní národní bezpečnostní politiku. To řekl Zbigněv Březinsky. V americkém zahraničně politickém establishmentu kdysi působili muži, kteří byli schopni strategického myšlení. Teď už ne. To, co se dnes vydává za strategické myšlení, je nekonečné opakování izraelských výroků vysloužilých generálů, kteří patří zbrojnímu průmyslu a izraelské lobby. Tito muži, kteří reprezentují názory nekonečně malého procenta všech obyvatel, jsou nezbytnou součástí většího stroje, který připravuje veřejnost na intervenci, eskalaci a válku. Jejich současným úkolem je přesvědčit Američany, že chystaný útok Izraele na Irán slouží zájmům americké národní bezpečnosti, což samozřejmě neslouží. Ve skutečnosti je země vháněna do krvavého požáru, který s největší pravděpodobností urychlí prudký pokles globální moci USA a následný rychlý konec takzvaného amerického století. To vše předpověděl jeden z nejvzdělanějších amerických zahraničně politických analytiků Zbigněv Březinsky, který před více než 10 lety v článku v Los Angeles Times varoval před Iránem. Zde jsou jeho slova. Útok na Irán by byl aktem politického bláznovství, který by spustil postupný převrat ve světových záležitostech. Vzhledem k tomu, že se USA stávají stále častěji předmětem všeobecného nepřátelství, mohla by éra americké převahy dokonce předčasně skončit. Přestože Spojené státy mají v současné době ve světě jednoznačně dominantní postavení, nemají ani sílu, ani domácí sklon prosadit a následně udržet svou vůli tváří v tvář vleklému a nákladnému odporu. Je proto nejvyšší čas, aby administrativa vystřízivěla a začala uvažovat strategicky s historickou perspektivou a USA je na čase schladit rétoriku.
Spojené státy by se neměly řídit emocemi nebo pocitem nábožensky inspirovaného poslání. Naší volbou je buď se nechat strhnout k bezohlednému dobrodružství, které hluboce poškozuje dlouhodobé národní zájmy USA, nebo začít vážně uvažovat o tom, že dáme jednání s Íránem skutečnou šanci. Jednání s Íránem s respektem a v historické perspektivě by tomuto cíli napomohlo. Americká politika by se neměla nechat ovlivnit současnou vykonstruovanou atmosférou naléhavosti, která zlověstně připomíná to, co předcházelo chybnému zásahu v Iráku. To už jsme zažili. Tolik Zbigniew Březinský, Los Angeles Times. Dobře řečeno, lze si jen přát, aby si trapní vědátoři na kabelových televizích tento článek mezi sebou rozšířili. Ať už ho máte rádi, nebo ho nenávidíte, Březinský poskytl ucelenou a dobře prozkoumanou analýzu, která nezaujatě zhodnotila, zda náklady na konkrétní operaci byly vyšší než její přínosy. V tomto případě to prostě nelze srovnávat. USA se ženou do konfliktu, který neslouží žádnému národnímu zájmu, který nemohou vyhrát a který bude mít katastrofální dopad na budoucnost národa. Zde je opět Březinský. Nepotřebujeme zvyšovat rozsah konfliktu v regionu, protože zvýšení tohoto konfliktu za účasti Iránců by pravděpodobně znovu rozpoutalo konflikt v Iráku, zapálilo by Perský záliv, zvýšilo by cenu ropy dvojnásobně, trojnásobně, čtyřnásobně. Evropa by se stala ještě více energeticky závislá na Rusku. Jaký je tedy přínos pro nás? Jako analytik mezinárodní politiky vím jen to, že válka s Íránem by byla katastrofa. A upřímně řečeno si myslím, že to bude katastrofa spíše pro nás než pro Izrael, protože v důsledku války budeme vytlačeni z regionu kvůli dynamické nenávisti, která se vyvine. A nedělejme si iluze, pokud se konflikt rozšíří, zůstaneme sami. A pokud budeme vyhnáni, kolik byste vsadili na to, že Izrael přežije déle než 5 nebo 10 let? To řekl Zbigniew Březinský v Real News Network. Nebylo by to tedy katastrofální jen pro Spojené státy, ale i pro Izrael, který by bez bezpodmínečné podpory Washingtonu do 5 či 10 let uschl na vinici. Možná se najdou tací, kteří s touto analýzou nesouhlasí, možná se najdou tací, kteří si myslí, že malá bojová kolonie v srdci arabského světa, která se posledních 75 let ze všech sil snaží být proklatě na obtíž, by mohla přežít bez pomoci USA. Asi je to možné, ale není to pravděpodobné. Tohle je z článku na NBC News ze soboty. Američtí představitelé se domnívají, že Izrael zúžil okruh cílů, na které se zaměří v reakci na útok Iránu. Tito představitelé popisují iránskou vojenskou a energetickou infrastrukturu. Nic nenasvědčuje tomu, že se Izrael zaměřil na jaderná zařízení nebo provedl atentáty, ale američtí představitelé zdůraznili, že Izraelci ještě neučinili konečné rozhodnutí o tom, kdy a jak budou jednat. USA nevědí, kdyby mohla přijít izraelská odpověď, ale podle představitelů je izraelská armáda připravena kdykoliv zasáhnout, jakmile bude vydán rozkaz. Američtí a izraelští představitelé uvedli, že odpověď by mohla přijít během svátku Jom Kippur. Spojené státy jsou připraveny bránit svá aktiva v regionu před jakýmkoliv okamžitým protiúderem ze strany Iránu, ale pravděpodobně neposkytnou operaci přímou vojenskou podporu. Minister obrany Lloyd Austin včera večer hovořil se svým izraelským protějškem Jovem Galantem a v hrubých rysech diskutovali o izraelské reakci. Není však jasné, zda Galant poskytl nějaké konkrétní podrobnosti. V sobotu se na Google News objevilo více než 10 článků s naprosto stejným titulkem Izrael zúžil okruh svých cílů. Tato mantra má vyvolat dojem, že zjevný akt agrese ze strany Izraele je ve skutečnosti uvážený a promyšlený akt sebeobrany. Jaký to vtip a jaké ponížení pro Bidenovu administrativu, která není ani informována o tom, jak budou použity jejich bomby, jejich letadla, jejich tankovací letadla a jejich logistická podpora. Kdy se USA staly tak bezpáteřním patolízalem, který se nechá postrkovat gangstry z Tel Avivu?
je to šokující. V halasu kolem nadcházejícího izraelského útoku na Irán se ztrácí skutečnost, že Rusko skrytě vede vlastní diplomatickou kampaň zaměřenou na posílení iránské obrany a přípravu na nadcházející válečné akce. V pátek se Putin v turkmenském Ašchabádu setkal s iránským prezidentem Masoudem Pezeškianem, aby s ním projednal zhoršující se situaci na Blízkém východě a pravděpodobnost regionální války. Pečlivě připravené setkání mělo ukázat, že Rusko považuje Irán za přítele i spojence, který se může spolehnout na ruskou podporu v případě vypuknutí nepřátelských akcí. O několik hodin dříve ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov zlověstně varoval, že izraelský úder na iránská civilní jaderná zařízení by představoval vážnou provokaci. V projevu na tiskové konferenci v Laosu Lavrov zdůraznil, že podle Mezinárodní agentury pro atomovou energii Irán dodržuje platné předpisy a neodklonil žádný jaderný materiál do zakázaných zbrojních programů. Nepravdivé tvrzení Izraele v této věci jsou čistou propagandou. Pokud by se plány nebo hrozby útoku na mírová jaderná zařízení Iránské islámské republiky uskutečnily, jednalo by se skutečně o velmi vážnou provokaci. Mezi Lavrovovými komentáři a Putinovým setkáním není pochyb o tom, že Moskva podporuje Irán v jeho střetu s Izraelem, i když není možné vědět, zda Rusko v případě vypuknutí války aktivně zasáhne. Měli bychom si také připomenout, že ruský premiér Michail Mišustin navštívil Teherán pouhé 2 dny předtím, než Irán zahájil útok balistickými raketami na Izrael. To naznačuje, že Irán dostal od Moskvy zelenou k akci, která odpovídá Putinově představě přiměřené reakce. Chceme tím říci, že Rusko velmi pozorně sleduje vývoj situace a přesunulo vojenské prostředky do dosahu potenciálního bojového prostoru. Je logické předpokládat, že Rusko zasáhne proti nepřátelům Iránu, pokud to situace bude vyžadovat. Vojenský analytik Will Shriver to shrnul takto. Nechápu, jak je možné, že si více lidí plně neuvědomuje, že boj po boku Iránu proti impériu není pro Rusko volbou, ale existenční nutností. Je to také něco, na co se Rusové horečně připravují nejpozději od léta 2022. Mějte na paměti, že Rusko a Irán v posledních několika letech výrazně posílili své vojenské vazby do té míry, že se otevřeně zavázali k vzájemné bezpečnosti. Zde je opět Shriver. Rusko, Čína a Irán nyní de facto vytvořili vojenskou a ekonomickou alianci, kterou raději nazývají partnerstvím. V případě Ruska a Číny vzniklo komplexní partnerství celého spektra – vojenské, ekonomické a měnové. Rusko, Čína a Irán provádějí pravidelná společná cvičení v Arabském moři. Tato cvičení se v posledních letech rozšířila co do rozsahu i četnosti. Rusko i Čína investují v Iránu obrovské částky kapitálu, z velké části do energetického sektoru a do ambiciózních dopravních projektů, jejichž cílem je vybudovat rychlé a efektivní obchodní koridory spojující Čínu, Irán a Rusko jako hlavní uzly euroasijského obchodu. Transfery zbraní a technologií mezi těmito třemi zeměmi dosáhly nebývalé úrovně. Je stále zřetelnější, že Rusko, Čína a Irán si uvědomují, že útok na kteroukoliv z nich by pro ně všechny představoval existenční hrozbu. Strategické zájmy všech tří zemí jsou nyní neoddělitelně propojeny. A co je nejdůležitější, spojuje je jeden hlavní strategický cíl – zničit nadvládu dlouho vládnoucího angloamerického impéria. V případné válce mezi Spojenými státy a Iránem by Rusko i Čína Irán aktivně podpořili. Irán by oba partneři jednoduše zásobili zbraněmi a dalšími logistickými potřebami a dost možná by ho vzali pod svůj jaderný deštník v rámci výslovného odstrašujícího aktu. V míře, v jaké jsou Rusko, Čína a Irán odhodlány jednat všichni za jednoho a jeden za všechny, představují kombinaci globální vojenské a ekonomické moci, kterou nelze porazit.
Shriverův názor sdílí mnoho analytiků, kteří přirozeně mají zakázáno sdílet své názory ve velkých médiích. To však nic nemění na základní skutečnosti, že Rusko a Irán jsou strategickými spojenci, kteří vojensky zasáhnou, pokud se ocitnou v nebezpečí. Stojí za zmínku, že Irán dodává Číně 15% její ropy, je největším čínským producentem ropy. Je aktivním účastníkem mezinárodního dopravního koridoru Sever-Jih, což je 4500 mil dlouhá multimodální síť lodní, železniční a silniční trasy pro přepravu zboží mezi Indií, Iránem, Ázerbajdžánem, Ruskem, Střední Asií a Evropou a leží na křižovatce Střední Asie, Jižní Asie a arabských států Blízkého východu. Strategická poloha Iránu a jeho rozsáhlé přírodní zdroje z něj činí důležitou součást nově vznikajícího multipolárního světového řádu, který rychle nahrazuje ošlehaný systém založený na pravidlech Washingtonu. Rusko ani Čína nemohou dopustit, aby byl Irán zdecimován nebo aby byla svržena jeho vláda. Zde jsou další informace od doktora Digbyho Jamesa Verena na Substacku. Ruský prezident schválil podpis komplexní dohody o strategickém partnerství s Iránem. Stalo se tak po návštěvě tajemníka Ruské bezpečnostní rady v Teheránu, které předcházela cesta iránského poradce pro národní bezpečnost do Petrohradu. Putin ji údajně označil za účelnou. Podle iránských médií Putin uvítal strategické vztahy mezi Teheránem a Moskvou, které podle něj v posledních letech posílily. Vztahy mezi Moskvou a Teheránem se od ruské invaze na Ukrajinu v únoru 2022 výrazně prohloubily. Spolupráce mezi oběma zeměmi se projevila zejména ve vojenské oblasti. Irán dodal Rusku bezpilotní letouny, které byly údajně nasazeny proti Ukrajině a kromě toho se předpokládá, že Irán podporuje ruské úsilí o lokalizaci výroby dronů. Vztahy s Iránem jsou pro nás prioritou, řekl Putin Pezeškianovi. V srpnu se rovněž objevily zprávy o údajných dodávkách ruských zbraní do Iránu. Deník New York Times tehdy citoval iránské představitele, podle nichž Rusko začalo na základě žádosti adresované Kremlu předávat Teheránu vyspělé radary a zařízení protivzdušné obrany. Jinými slovy, Putin předvídal krizi, která se dnes rozvíjí a začal energicky posilovat iránskou obranu. Nyní jsou připraveni vyrazit. Podívejte se na tohle. Vrchní velitel Vladimír Putin jednal o situaci na Blízkém východě a stanovil úkoly, o kterých se dá mluvit jen tváří v tvář. Budeme sledovat vývoj událostí, armáda je bojově připravena a iniciativa je na naší straně. Vítězství bude naše, možná nerychle, ale určitě zvítězíme. Andrej Gurulev, ruský generálporučík. To, co bychom nyní měli očekávat, je izraelský útok na životně důležitou iránskou infrastrukturu, umocněný operací dekapitace zaměřenou na politické a vojenské představitele Iránu. Útok bude muset přesáhnout rámec toho, co navrhovali američtí poradci, aby se zvýšila šance na přehnanou odvetu ze strany Iránu, která vyvolá vstup Washingtonu do války, což je hlavním cílem Izraele. Odpověď Iránu bude částečně formována Ruskem, které bude klást důraz na přiměřenou odpověď. Putin dá Izraeli a Spojeným státům všechny možnosti vychladnout a deeskalovat, ale pokud se rozhodnou své útoky zintenzivnit, měli bychom očekávat nejhorší možný scénář. Není možné, aby Spojené státy vyšly z války s Iránem bez úhony. Nastala by osudová doba, v níž se nám před očima rozpadá základní kámen, na němž spočívá starý řád. Jsme minutu před polovinou dnešního monitoru a tak si dáme krátkou pauzu. Máme po krátké pauze dělící monitor na dvě poloviny a my budeme pokračovat. Pokud jste si při předcházející písničce kladli otázku, proč jsem zařadil právě jí, pak vězte, že to nebylo samoúčelné, protože následující příspěvek od Nicoly Bornové s titulkem Požírači červů vám osvětlí, že takový opulentní oběd, jaký si dal Jiří Šlitr v té písničce,
si už v budoucnu nebudeme moci dáti, leda by se nám to v hlavě přehodilo, jako mnohým jiným, a my při žení brouků sebe sama přesvědčovali, že je to hovězí nebo vepřové. No ale když může být klobása nebo párek veganský, tak proč by někdo nemohl mít mozek přeformátovaný na cvrččí steak? Je tu Nikola Bornová a její požírači červů. V Nizozemí už se dočista zbláznili. Šílených 100 škol právě zařazuje do jídel pro děti, červy a další hmyz. Ano, slyšíte správně. V Nizozemí prostě do lidí ty červy nacpou za každou cenu. A samozřejmě začínají ve škole, kde mají děti omezené možnosti, jak se bránit. Stromek se musí ideologicky ohýbat, dokud je mladý. Nizozemští psychopaté a užiteční idioti chtějí cpát do dětí červy místo normálních potravin kvůli tomu, že prý krávy příliš prdí a tyhle prdy prý zabíjejí planetu Zemi. A na naší Zemi i přírodě přeci psychopatickým oligarchům strašně záleží, že? Dokazují nám to třeba tím, že neustále létají soukromými tryskáči na monstrózní konference, kde si předávají ceny za přínos ekologii a debatují o tom, jak je potřeba snížit lidskou populaci a omezit nebezpečnou svobodu slova. V uvozovkách vědci nám tvrdí, že kvůli metanu z kravských prdů se prý planeta začne už velmi brzy vařit a my všichni umřeme ve strašných bolestech. Podle jejich předpovědí jsme se měli už několikrát uvařit a ani jednou to nevyšlo, ale to je fuk, moderním lidem se resetuje paměť už každé ráno, takže si to stejně nepamatují. A naštěstí je tu naše láskyplná globalistická mafie, která přišla s novou formou placení desátků, díky níž se z nebezpečí tohoto oteplovacího pekla můžeme vykoupit. Zaplatíš Švábovi a Sorošovi uhlíkovou daň a nepůjdeš do hořícího pekla oteplené planety. Sežer červa, zachráníš atmosféru. Žraní draze pěstovaných červů do každé domácnosti. Takže děti ze střední a nižší třídy budou žrát hmyz místo normálního jídla, ale démonické elity samozřejmě budou dál papat kvalitní hovězí, vozit se na opulentních dýzlových superjachtách a létat v soukromých letadlech. Jedno letadlo pro jednoho každého ještírka. Asi můžou, protože jsou důležití a pracují na našem velkém dobru. Pro neznalé velké dobro rovná se depopulace neposlušných etnických skupin všemi dostupnými prostředky. Pár poznámek k pojídání hmyzu a nemilosrdném vybíjení nebezpečně prdících zvířat. Připomínám, že pěstování hmyzu je ve skutečnosti ekonomický i ekologický nesmysl. Pěstuje se komplikovaně ve velkých vytápěných halách a proti normálním chovům zvířat je to šíleně drahé a v podstatě neekologické. Falešní ekoaktivisti nám samozřejmě tvrdí, že jde jen o dočasný stav, protože tím pěstují červů jen málo a tak je to dražší. Ale prý, když pozabijeme všechna zvířata a nasadíme pěstování červů opravdu masově, tak se to trochu zlevní. No ona nám to po preventivním zničení chovu zvířat a normálních lidí, to je také v plánu, stejně nezbyde nic jiného, než žrát hmyz a trávu, že? K vyhlazení chovů a jejich náhradě hmyzími farmami je tu ještě jeden zajímavý faktor. Dobytek na rozdíl od hmyzu produkuje to nejvíc ekologické a přirozené hnojivo na světě. Hovna. Přesněji hnůj, což je fermentovaná směs chlévské mrvy a podestýlky. Parádní věc, která půdu na polích i zahradách skutečně a dlouhodobě obohacuje. Na rozdíl od umělých hnojiv, která z dlouhodobého hlediska spíš pomáhají ke znehodnocení zemědělské půdy. Ale to samozřejmě podnebíčkáští kravaťáci netuší, protože v té odporné přírodě nikdy nebyli, a o koloběhu hovna raději ani nepřemýšlí, příliš je zaměstnává snění o tom, jak nakrást ještě víc peněz a o znásilňování malých dětí. Elitáři umí o ní jen žvanit na různých mezinárodních fórech, nemilosrdně likvidovat skutečně a duševně zdravé elity a vytvářet zákazy přirozeného života na Zemi podle vědeckých studií, které si samozřejmě předem zaplatili a které mají předem objednaný výsledek. Fejkoví vědci se za penízky vždy rádi předkloní a stáhnou kalhoty. Chytin. Chytin obsažený v hmyzu je zdravý škodlivý, lidé ho neumí trávit, nejsme ptáci.
Při dlouhodobém pojídání udělá chytin v trávícím traktu šílenou paseku. Hmyz možná jedli lidé jen těsně před smrtí hladem někde v koncentráku nebo po nějaké přírodní katastrofě, ale není to přirozená lidská potrava. Chytin je forma polysacharidu, se kterým si náš trávící trakt neumí poradit. Dříve vycházely studie, které ukazovaly, že v trávícím traktu se v této nestravitelné látce množí ta část mikrobiomu, která nám zrovna neprospívá. U pravidelných pojídačů hmyzu tedy můžeme očekávat ještě vyšší výskyt potravinových alergií a dalších autoimunitních onemocnění. Sníst jednou za rok pár smažených kobylek jako kuriozitu nevadí, ale pravidelné pojídání je samozřejmě úplně něco jiného. Globalistická mafie si samozřejmě všimla toho, že si lidé začali sdílet informace o nebezpečí téhle nestravitelné části hmyzích těl a tak se náhle začaly objevovat studie o tom, jak je chytin naopak zdraví nesmírně prospěšný, protože je to perfektní antioxidant a zároveň i jakože vláknina, která čistí střeva. Také to prý projde trávícím traktem naprosto v pohodě a bez změny a nic to nedělá. Prostě samá pozitiva a sociální jistoty. Pomocí těchto pozitivních studií o pojídání chytinu s předem objednaným výsledkem se v posledních 4 letech udělal takový kobercový nálet na internet, že Google vám na desítkách prvních pozic nabízí jen oslavné články mainstreamových prostitutů o tom, že není nic lepšího, než sežrat červa nebo brouka. Ještě dodám, že hmyz se samozřejmě nijak neporcuje a pojídá se celý, takže ho jíte včetně obsahu hmyzích vnitřností. Jinými slovy, když sežerete červa nebo cvečka, sežerete i obsah jeho trávícího traktu. Neboli ještě víc na hulváta, s hmyzem jíte i hmyzí hovna. Dobrou chuť! Zvířata začala prdět až v 21. století. Než se lidstvo rozšířilo po celé planetě a začalo s odlesňováním a zabíráním území, tak tu žilo o miliony a miliony víc divokých turů, bažantů, srn, jelenů a tak dále. Dnes se odhaduje, že na planetě kolem 130 miliard divoce žijících savců. Dříve byl ten počet několikanásobně větší a mezi nimi byla i mnohem více zastoupená takzvaná megafauna, tedy zvířata vážící více než 1 tunu, například mamuti. Například v Severní Americe bylo ještě v roce 1800 asi 60 milionů bizonů, než je anglosasové vyvraždili na počet asi 300 kusů v rámci boje proti domorodým obyvatelům, které tím chtěli vyhladovět. V USA opravdu zbylo jen 300 bizonů z původních 60 milionů. Živočišná masa na planetě byla v minulosti obrovská. Jediné, co se začalo s příchodem moderního člověka měnit, je to, že asi před 10 000 lety se začal měnit poměr mezi počtem zvířat domestikovaných a zvířat divokých. Moje otázka pro lidi, co následují vědu, zní: podle vás zvířata v minulosti fungovala nějak zásadně jinak než dnes? Byli tehdy savci z kamene? Nebo to byli křemíkoví roboti? Nedýchali a nejedli? Nebo prděli jen čistý kyslík? Jestli savci v minulosti fungovali na stejných základech fyziologie jako dnes, tak přece vydechovali ten samý CO2 a prděli ten samý metan jako dnes, protože prostě i tehdy měli normální metabolismus živočicha. Proč bychom tedy měli teď pozabíjet všechna zvířata v chovech? Protože dýchají a prdí stejně jako kdykoliv v minulosti. Chápete, doufám, že snižování emisí domestikovaných zvířat znamená, že musíme všechna tahle zvířata nejdřív pozabíjet. Žádné dojnice na mléko, žádné slepičky na vajíčka, žádné kozičky na sýr, žádné ovečky na vlnu. Po zásahu podnebíčkářů by zůstaly jen prázdné kravíny, prázdné pastviny a prázdné kurníky. Měli bychom už jen maličké chovy pro papaláše, kteří samozřejmě červy žrát nikdy nebudou. A chápete taky, že zde výjimečně platí slippery slope, tedy takzvaně kluský svah. A po vybití krav, prasat, slepic a ostatních užitkových zvířat přijdou na řadu i pejsci a kočičky.
Tohle nám přece už slibují několik let, že máme postupně zlikvidovat i domácí mazlíčky. V médiích už se dokonce objevují i první absurdní články a la zbavte se hnusného psa a pořiďte si hada. Méně prdí a budete mít lepší uhlíkové skóre. Jako vždy to samozřejmě nezavedou přímým zabíjením, ale zavedením tak drakonických regulací, že pejska si bude moc dovolit jen elitář, i když nevím, co by s ním taková zrůda dělala. Oxid uhličitý je nebezpečný pro život na Zemi. Fakt? CO2, neboli oxid uhličitý, je přirozenou součástí pozemské atmosféry a je naprosto nezbytný pro život na Zemi. Rostliny bez něj totiž nemohou existovat. Rostliny potřebují v zásadě tři věci. Vodu, sluneční záření a, ano, oxid uhličitý. Tohle jsou základní složky fotosyntézy. Učí se děti stále ještě o fotosyntéze, nebo se v hodinách biologie probírá už jen rozlišování 112 pohlaví? Elementární logika zní, bez CO2 nemohou existovat rostliny a bez rostlin nemohou existovat živočichové, tedy ani lidé. CO2 je v atmosféře dohromady jen cirka 0,4%. Legrační je, že ti nejvíc fanatičtí podnebíčkáři nemají ve skutečnosti sebemenší ponětí o tom, jaká jsou reálná čísla. Nedávno to třeba předvedli papaláši na jednom sezení o ekologii v USA, kdy na dotaz o obsahu CO2 v atmosféře arrogantně střílili čísla jako 4%, 10% a podobně. Byla by to psina, kdyby Green Deal nebyl nástroj k zavedení novodobého otroctví. Oxidu uhličitého je v atmosféře tedy jen 0,4%. V minulosti to bylo občas výrazně více, v pravěku i desetinásobek. Občas o kousíček méně podle přirozených klimatických změn na Zemi. Lidé z tohoto čísla dokážou teoreticky ovlivnit jen naprosto maličký a nepodstatný zlomeček. A stačí jedna jediná erupce sopky a je to stejně úplně smazáno. Země EU ovlivňují atmosférický CO2 ještě méně, protože většina našeho průmyslu se přesunula do Číny. My v EU teoreticky můžeme ovlivnit jen 0,000096% atmosférického CO2. A to kdybychom vypnuli veškerý zbývající průmysl, energetiku, automobily, prostě kdybychom se vrátili do jeskyní, ale nedělali bychom oheň a nejedli. Rozhodně to nezmění nějaká fyzikálně nemožná norma Euro 666, která sníží emise automobilu o 2%, a to za cenu přidání 50 nových součástek, které se samozřejmě musí někde a nějak vyrobit. To se rovná více průmyslu. Globalistická mafie je ale pružná a když viděla, že přeci jen nějaká vzdělanost populace ještě zůstala, a to o vařící se planetě kvůli oxidu uhličitému jim většina lidí ve věku 30+ prostě nežere, tak si našli nového miláčka a zaplatili si nové studie. Metan z prdů. Metan je nový miláček podnebíčkářů, prý je to až 200krát více nebezpečný skleníkový plyn než děsivé CO2. OK. Kvůli oxidu uhličitému jsme se neuvařili, ale kvůli metanu se země určitě promění v ohnivou kouli. Bojte se a plaťte. Správně si zkuste najít, kolik procent metanu je v atmosféře. Nenajdete to v jediném článku na prvních 50 pozicích Google ani anglické Wikipedii. Číslo je totiž tak směšné, malé, je to cirka 0,0002%, tedy 0,2%. Že manipulátoři raději šermují z hausnumery o tom, o kolik procent hodnota stoupla od jejich absolutně ověřených dat z roku 1850, tehdy totiž už dávno měli citlivé měřící přístroje a moderní počítače, takže to ví najisto. Střílejí strašidelná čísla o růstu o desítky procent od jejich odhadů koncentrace v dávné minulosti a dál straší a straší a straší.
Cílem je ale pořád to samé, zavést světový koncentrák. Jakési uhlíkové skóre je ve skutečnosti jen jinak pojmenované sociální skóre a to je ve skutečnosti jen nástroj pro zavedení nového otroctví, kdy nám má kasta šílených degenerátů bez duše vládnout už napřímo, bez všech těch namáhavých obezliček a fint, které musí pracně prosazovat a udržovat posledních cirka 100 let. Necháme je. Až bude poslušná skvadra mentálně handicapovaných poskoků, rovná se náš parlament, zkoušet prosadit požírání hmyzu v našich školách, ohneme ochotně hřbet, stejně jako jsme to udělali při covidovém teroru a při podpoře fašistického režimu na východ od nás. Dodatek na závěr. Pokud by na mě opět někdo útočil argumentačním faulem typu Strevman, že si tedy přeji, abychom týrali zvířata v nevyhovujících chovech a podobně. Tohle samozřejmě nikde nepíšu a ani nenaznačuji. Naopak, podle mého přesvědčení bychom měli postupně pracovat na tom, aby všechna domestikovaná zvířata měla co nejlepší podmínky k životu. Postupně, tak rychle, jak to jen dokážeme, abychom nespůsobili hladomor. Pořád je co zlepšovat. A mimochodem, já sám ve skutečnosti ani maso savců nejím, až na naprosté výjimky, třeba při oslavách. Dal jsem z morálních důvodů hranici, že budu jíst maximálně ryby, kury a vajíčka. Jsem prostě všežravec severského typu, tak živočišné bílkoviny potřebuji. Bez nich se cítím slabá a mám zažívací potíže. Mám to na vlastním těle ověřeno. Řadu let jsem byla vegetariánkou. Nyní očekávám vědecký útok militantních veganů za 3, 2, 1. Tak to byla po delší době Nikola Bornová. My půjdeme dál a dáme si glosu Ladislava Jakla. Jak se liší úchylka od normy? V Pardubicích strážníci zadrželi chovance léčebného zařízení, protože prý onanoval před školou, přičemž ho mohli vidět děti. Případ nyní šetří státní policie, muž byl vrácen do ústavu. Vypadá to celé jednoduše, ale na druhý pohled už není. Stejný zpravodajský web o den dříve totiž přinesl roztomilý článek uvědomělé novinářské elévky o tom, jak jacísi rodiče prý zjevně pod ruským hybridním vlivem odhlašují své děti z rodin pokrokové sexuální výchovy. Dočetli jsme se, že kromě ruské propagandy zatím stojí Orbán, německá AfD a kdo ví, jaké temné konzervativní síly. Nechybělo skoro nic. Možná se nyní ale dozvíme, že zadržený muž byl aktivistou progresivní neziskovky, který se jim připravoval na svou přednášku ve třídě 2B dotyčné školy a pod ruským, Orbánovým a krajně pravicovým extremistickým ultrakonzervativním dezoláckým vlivem byli ve skutečnosti oni horliví strážníci. Než se věc vysvětlí, můžeme si klást otázky. Je rodič zodpovědný za své dítě? Je naše společnost postavena na ochraně rodiny a na předpokladu, že rodič to se svým dítětem myslí dobře, dokonce lépe než pokrokoví aktivisté na školách? Má rodič právo rozhodnout, podle jakých zásad bude jeho dítě vychováváno? Nebo patří dítě státu a jeho propagandistické mašinérii? Kde je hranice mezi chlípnou deviací a pokrokovou snahou bourat zastaralé stereotypy kolem lidské intimity? Jistě, dítě nemůže vyrůstat v bavlnce, v izolaci od světa, jaký dnes je. Je ale nutné mu pod nos cpát velmi sporné krajní polohy výkladu sexuality. Je společnost ve svém celku srozuměna s tím, kam až jsou dnes děti na školách postrkávány. Uškodil psychickému vývoji dětí více pohled na onanujícího devianta nebo výuka genderismu v podání aktivistky, kdo ví kolikátého pohlaví v převleku z nějaké oplzlé travesty show? Na všechny tyto otázky můžeme mít nejrůznější odpovědi, ale už ze samotného faktu, že odpovědi zdaleka nejsou jednoduché, přece plyne, že nemůžeme z pouze vybraných z nich učinit pilíř státní vzdělávací doktríny a ty ostatní ostrakizovat, co by dílo zlovolných agentů cizích mocí. A nyní přichází čas pro trochu ekonomie. Je tu komentář Zbyňka Fialy. Nebuďte smutní, že vás okradou, na zbraně máme. Smyslem důchodové reformy je neplatit nic o 2 roky déle. A když už, tak podstatně míň.
Na druhou stranu je to jedno, při dnešním tempu vyzbrojování útočnými zbraněmi se zvyšuje pravděpodobnost, že se důchodu nikdo nedožije. Sněmovna zažila polní cvičení jako při manévrech, když se fasují osté, aby to ve vojišti vyvolalo pocit, že jde o život. V daném případě opravdu o život šlo, přesněji o život po pracovním životě. Na pořadu byla důchodová reforma. Bylo to vlastně ještě horší, protože nešlo o hru na válku, ale o skutečné peníze. Vládní většina potřebovala uzákonit, že vám další 2 roky nic nedá. Je to jednoduché. Dnes se odchází do důchodu v 65 letech. Pokud však vstoupí v platnost novela zákona číslo 155/1995 o důchodovém pojištění, pak ti, kdo se tohoto věku dožijí, se už nemusí trmácet na poštu. Nejen proto, že tam nejspíš žádná nebude. Jde o ty důchody. Nedostanou nic. Leda tak za 2 roky. A to všechno se může stát za 2 roky. Senior ovšem z něčeho žít musí, tak se bude dál šourat do práce. Ale kdo by tu mátohu zaměstnal, na nejvýš přicmrdávat za minimální mzdu? To je ten druhý ventil, který nám tahle reforma upustí z důchodových příjmů. Jde o to, že mzdový pokles v závěru pracovního života prudce srazí základ pro výpočet důchodových nároků, které se počítají z průměru za posledních 10 let. Spadnete hluboko pod úroveň, která by odpovídala vaší předchozí hvězdné pracovní kariéře. Takže kdo se penze dožije, dostane ji nejen později, ale taky podstatně nižší. Mluvil o tom třeba poslanec Jan Kubík z ANO. V dnešní době člověk po 50 už jen většinou těžko sežene práci ve své odbornosti, a to z mnoha důvodů. Posledním trendem je, že vesměs mladým ti staří a zkušení ve firmách i státní správě začínají překážet. Takže seniori v letech před důchodem se budou muset vypravit na pracovní úřad a brát dávky. Tím do systému nepřispějí, ale zase to má pro ministra práce a sociální věcí to pozitivum, že až se bude takovému člověku vyměřovat důchod, tak dostane méně. Pokud posledních 7 až 10 let strávíte na pracáku, tak je pak úplně jedno, jestli jste předtím třeba působili v manažerské funkci. Poslankyně Eva Fialová z ANO klade logickou otázku. Existuje nějaká ekonomická analýza zaměřená na porovnání příjmů do státní pokladny za pozdější odchod do důchodu a výdajů, které vynaložíme na podpůrné programy, aby zaměstnávali osoby nad 55 let? Kolik je odhad příjmů lidí 65+, kteří budou pracovat, a vedle toho finanční prostředky vynaložené na to, abychom tyto lidi skutečně zaměstnali? A jestli to opravdu není jenom přelévání z jedné hromádky na druhou, jenom s tím efektem, že spoustě lidí znepříjemníme život? Poslanec Milan Feranec, ANO, se otírá o použitou vědu. A teď k té debatě, jak moc ty predikce, co všechno bude za 30 let, jaký bude schodek důchodového účtu 300 miliard a tak dále. Přece predikce na nějakých 30 let, tam jsou tisíce a tisíce proměnných. Já bych chtěl vidět ten superpočítač, centrální mozek lidstva, který to všechno spočítá. ANO spočítá to, co jsme mu dali jako podmínky. Kdysi to řekl G.B. Show, já to parafrázuji. Statistika je výborná věc. Když budu chtít prokázat, že na světě žije víc Irů než Číňanů, tak to spočítám statisticky. Stačí, když budeme počítat jenom ty, co mají zrzavé vlasy. Držme se ale podstatného, do důchodu později a dostanete míň. To je však jen jedna strana mince. Na té druhé je zřetelně vytištěno, že stát ušetří. Možná. Nechme chvíli pochyby stranou. Co je jedinec, který za skříní žužlá staré kůrky, aby se schoval před exekutorem? A co je humanitární šíření demokracie třeba i za účastí jaderných nosičů? Ani to není zadarmo, ale radost takové budoucnosti je výživnější než dvouruký hambáč, u kterého si vyvrátíte čelist. ANO, kdo neskáče, není Čech.
kdo by si radostně nepovyskočil, když ministryně obrany Jana Černochová znovu třískla kešení o dřevo a opatřila dva parádní velkokapacitní letouny Embraer, za které vydá zhruba tolik jako na pomoc vytopeným občanům. Ministryně uvedla, že letouny budou mít na starost přepravu osob a těžkého materiálu na velké vzdálenosti. To mi zní jako přeprava tanků do Ameriky. Ale co by tam dělali? Tak do Ruska. Tam už by se spíš chytli. Přeprava atomovek za dlouhou dobu, to je další užitečný projekt ministerstva obrany. Od toho budou americké stíhačky, které smíme platit už teď, přestože je dostaneme až za 10 let. To všechno jsou však doklady toho, že naše vlast je konečně aktivní a zažene nepřítelem poukazem na to, že vydáváme na obranu aspoň 2% HDP. I kdyby to byly sebevětší blbosti. A pak se však nelze divit, že rozpočet děravý a ani ministr financí netuší, kde ty peníze, se kterými počítá, během roku sežene. Vládní většina utěla obecnou rozpravu ve druhém čtení, protože jinak by jí to opozice úplně rozvařila. A jak říká komunikační strateg Foltín, vlastní názory můžete mít, jaké chcete, ale nemůžete mít vlastní fakta. Jak už jsme uvedli, potřeba důchodové reformy byla doložena vědecky. V pondělí jsme věděli naprosto přesně, že podle nejlepších statistiků, demografů a finančníků, kteří na tom pracovali 3 roky, je třeba zvyšovat věk odchodu do důchodu o 2 měsíce ročně, aby kopíroval průměrný věk dožití a na konci vždy zbylo 21 let v penzi. Ale ve středu už jsme byli postaveni před zcela jiné vědecké zjištění obsažené ve vládním pozměňovacím návrhu, na kterém se pracovalo necelé 3 dny. Pro odskakování penzijního věku najednou stačí pouhý 1 měsíc ročně a hned k tomu říkáme, že na 67 let nepůjdeme. To je strop. V řadách zavilejších pozorovatelů může vzniknout dojem, že vláda sáhla po slůvku strop, aby vyvolala představu, že nás chce ochránit před předchozími vlastními fakty. Možná se doslechla, že lidi už hledají v kůlně vidle. I to prodlužování odchodu do důchodu bylo zpomaleno, přestože předchozí vědecké výpočty hrozily, že roku 2050 vznikne na důchodovém účtu onen neudržitelný schodek 300 miliard korun. Ano, to, co nás čeká za 1/4 století, věděla vláda docela přesně. Složitější je to se schodkem státního rozpočtu na příští rok, který má mít shodou okolností zhruba stejný schodek už teď. Nebo větší. S řadou výdajů, jako jsou platby solárních baronům z roku 2009, se téměř nepočítalo. Řada příjmů, jako třeba z uhlíkových povolenek, byla zase nadceněna. Stále častěji jsou výdaje, jako třeba fondu na dopravní infrastrukturu, ukrývány mimo rozpočet. Vedle toho začíná zrychlovat krize automobilového průmyslu, kterou chytáme hlavně přes automobilky a jejich dodavatele, protože nestačí čínské konkurenci. Jižní část Evropy požaduje důraznou celní ochranu, ale sever, hlavně Německo, je proti, protože to může způsobit hospodářskou válku s velmocí, na které jsme nesmírně závislí. Česká vláda postupuje podle starého vtipu, kde bezradné předsednictvo toho všeho, kterému zdechl motor a uvázli na silnici, nakonec nasedli zpátky a dělali, že jedou. Proto Fialova vláda doporučuje dělat, jakože ta konkurence není, a pokračovat ve výrobě prošlých technologií. Odkopne plechovku kousek dál a má klid. Za rok tu stejně nebude. Na Blízkém východě se rozhořívá válka, která, i když k nám nedolehne, urychlí fragmentaci světové ekonomiky. Mluví se o cenách ropy, ale ty jsou momentálně podprůměrné. Může se však zablokovat Hormuzský průliv, kudy se jí podstatná část přepravuje, a pak už nebude řeč o relativních cenách, ale o absolutní nedostupnosti. Nakonec budeme rádi, že slunce dává všem a neklade podmínky. Minister financí Zbyněk Stanjura mě konečně jednou znalostně překvapil, když uvedl, že 90% podpory obnovitelných zdrojů jde na soláry a z toho 90% pro solární barony z roku 2009. Není to tedy jen obrana, kde se peníze vyhazují z okna. Je zle, ale jenom pesimisti tvrdí, že už nemůže být hůř.
Ještě horší, než být starý a bez energie, je nedobrovolné vtažení do takového přístupu ke světovému dění, kdy nevadí, že jsem byt, hlavně, že se peru. Kdyby bylo dobrovolné, je to něco jiného. Tahle stará škola má kulturní základ v dobrém vojáku Švejkovi a jeho nebojácném příteli sapéru Vodičkovi. Připomeňme si, jak šli spolu vyřídit diskrétní poselství v Királihydě. Měl bys přece jen raději počkat, řekl Švejk k Vodičkovi před průjezdem domu. Já jen se běhnu do prvního patra a odezdám psaní, počkám si na odpověď a hned jsem zas dole. Já tě mám opustit, podivil se Vodička. Ty neznáš Maďary, říkám ti to pořád. Tady musíme bejt na ně opatrní, já ho plácnu. Dnes už by se našel jiný, o kterém nám říkají pořád, že na něj musíme být opatrní a raději ho rovnou plácnout. Ale co když on pak plácne nás? Pak už nás ta důchodová reforma nemusí mrzet. O kom jsme dnes ještě nemluvili? No o pirátech. Tak si poslechněte komentář Petra Žantovského. Pirátská samohana. Poté, co byla pirátská strana vystrkána z vlády, zůstal v ní jen trapný přeběhlý Klipavský, protože, jak praví jedna postava z Čechovova Platonova, přátelství je přátelství, ale kšeft je kšeft. Roztrhl se pytel s různými komentáři dosud funkčních pirátů. Přitom se ale v zásadě shodnou na jediném, piráti jsou nejlepší. Tak jsme se v Respektu dočetli od Jakuba Michálka, šéfa pirátského poslaneckého klubu, že si umí představit schodu s přísahou Roberta Šlachty. Ještě se nikdo nezeptal Šlachty, zda to vidí stejně, že? Od Olgy Richterové, Bůh ví proč, stále ještě místo předsedkyně poslanecké sněmovny za celkem 4 opoziční pirátské poslance. Z jejího vyjádření na aktuálně CZ zase víme, že nevylučuje povolební spolupráci s ODS, protože, jak sama vtipně říká, je předčasné sčítat zajíce, kteří běhají po lese. Dovolím si zde paní Richterovou drobně poopravit. Není totiž zřejmé, jakého zajíce má na mysli. Tak třeba zajíc africký žije nikoli v lese, nýbrž na savanách a polopouštích. Je pro něj typické, stejně jako pro řadu jiných zajíců, že provozuje koprofágy neboli pojídání vlastního trusu. Dodávám, to jistě není metafora k chování zbytku českého pirátstva, obtěžujícího veřejný prostor svými výstupy. Ještě k zajícům. Takový zajíc polární žije v severních krajích, zejména v grónské tundře. Klasický u nás běžný zajíc polní žije, to byste neuhodli, v polích. Kalifornští a mexičtí zajíci tmavoocasí obývají křovinaté a travnaté oblasti. A tak bychom mohli v zoologické exkurzi pokračovat. Zkrátím to. Pouze zajíc měnivý Lepus americanus je druh zajíce obývající jehličnaté lesy Severní Ameriky. Máme to snad chápat jako vysvětlení, odkud piráti odvozují své myšlenkové procesy a návody k činům? Pak by bylo lecos jasnější. Nejzábavněji se ale na veřejnosti projevuje bývalý pražský primátor a dnes náměstek odpovědný za dopravní chaos, miliony cyklostezek, kde nepotkáte cyklistu, protože většinou nejde o sebevrahy, a taktéž pachatele předraženého stavebního dobrodružství na Barandovském mostě. Vyjde skoro na dvojnásobek původní ceny, více než miliardu. Ano, jde o Zdeňka Hřiba, jemuž se už krátce po jeho nástupu do čela hlavního města začalo říkat atomový. Proč asi? Zeptejte se kteréhokoliv motoristy jedoucího Prahou. Nuže tento muž ohlásil svou kandidaturu na šéfa pirátské strany, poté, co to právě Richterová, Michálek či Radim Špoták, někdejší plzeňský hejtman, odmítli. Hřib však vykazuje zjevně vyšší míru odvahy. Provází silnými slovy, některá má z vlastní hlavy, jiná bez uvedení zdroje, cituji. Třeba naše země nevzkvétá. Kde a kdy a od koho jsme tato slova slyšeli? Hřib unisono s ostatními piráty viní ODS z kmotrovství. Přesto ani on nevylučuje povolební spolupráci s touto stranou. To mi připomíná starý bonmot, který se říkal o lidovcích. My neříkáme tak ani tak, ale na naše slova dojde.
Někdejší lidovecký předseda Pavel Bělobrádek v časech, kdy ještě měl smysl pro humor, to říkal takhle. To je naše pevné, nedvojsmyslné lidovecké možná. Lze to chápat jediným způsobem. Pirátům teče do podpalubí a chytají se každého záchranného kruhu, který najdou. Možná je to s nimi jako s Jiřím Paroubkem, který kdysi sliboval, že bude vládnout i Smarťany. Hřib je podobně úsměvný. V rozhovoru pro Aktuálně.cz říká: nemyslím si, že my, Piráti, máme krizi. Jen máme problém přivést voliče k urnám. To je ovšem teze hodně podobná té, co se říká o demokracii. Je to krásné zřízení, ale má jedinou vadu – voliče. Když Hřib hodnotí dosavadní koaliční spolupráci, dopouští se věty v skutku nevídané a neslýchané. Jedním ze základních problémů byla skutečně komunikace očekávání. Mělo se na placato říci, že to bude hodně drncat. To ovšem klade jeden zásadní otazník. Je Hřib vůbec gramotný? Kdyby byl a přečetl si program vlastní strany a pak třeba koaličních partnerů z KDU-ČSL, jistě by dospěl k tomu, že jsou v takovém nesouladu, že to nejen bude drncat, ale i vyhazovat ze sedla. A to se právě Pirátům stalo. Zda je tento Hřib vrátí k opratím nebo zavede do maštalí hřebelcovat a uklízet exkrementy, dnes těžko odhadnout. A pro změnu tu máme skrytou pravdu a komentář Petra Pokorného. Zase bez plynu. Všimli jste si, jak se poslanci Babiše po zvolení do Bruselu mění ve Fialu a Jourovou? A voliči vždy naletí. Ve středu 9. tohoto měsíce na ČT24 ve 22.25 se skvěle doplňují europoslanci Kovařík z ANO s Dvořákem ze STANu a jejich hlášky jsou excelentní. Celá desetiletí nám Rusko posílalo levný plyn a tím nás vydíralo. Drželo nás tím v šachu, hlásil expert Dvořák. A europoslanec od Babiše mu úžasně sekundoval, jako by odchodem do Bruselu se z něho stal další Joura, tedy Jourová. Je snad v Bruselu nějaký škodlivý vir, nebo se slepenec nestrany ANO vždy tváří před volbama jinak než po volbách, viz COVID a největší zadlužení v Evropě díky Schillerové. Už jenom hláška, že nás Sovětský svaz a Rusko vydíralo levným plynem, to je imbecilní. Že to dělala Ukrajina, což pak řešil i Topolánek s ropou a plynem s Tymošenkovou, že Ukrajina a její teroristé zničili Nord Stream 1 a 2, jak už nyní píše jednoznačně Německo, a snaží se z toho vykroutit Polsko. Stejně Rusko nás vydíralo a přes tu hlášku vlak nejede. Důkaz? Dohodli jsme se, že zástupci ruského Gazpromu budou na ukrajinském území a zástupci ukrajinského naftogazu na ruském území, řekl český premiér. Jsem si jistý, že v příštích dnech a možná hodinách bude podepsána dohoda o dodávkách plynu a tranzitu přes Ukrajinu, potvrdil zástupce ukrajinské firmy Naftogaz Volodymyr Trikolič. Podle Topolánka bylo klíčové, že se v Kyjevě podařilo překonat rozpory mezi ukrajinským prezidentem Viktorem Juščenkem a ukrajinskou premiérkou Julií Tymošenkovou. Pozor, ne tedy vydíráním Ruska na Ukrajinu, ale mezi Juščenkem a Tymošenkovou. A co dnes média tvrdí? Dokázali jste nemožné, citovala agentura ITAR-TASS Putinovu reakci. Ruský premiér dodal, že doufá v brzký podpis dohody, která umožní obnovení dodávek plynu. Od ledna 2025 nám, Slovákům a Maďarům, chce Ukrajina, tedy Zelenský, opět zablokovat plyn. Takže za to opět podle BIS Koudelky může Putin a Rusko. Co pak někoho zajímá pravda? Jak si se pozapomnělo, že i Trump šel přes mrtvoly a vrátil USA lesk a slávu. Minister Dvořák zmínil, že přechod z ruských zdrojů na zdroje jiné může trvat, ale zároveň si nemyslí, že by ruský plyn dlouhodobě byl lacinější než jiní dodavatelé. Ruskému plynu bych se vyhýbal, jinak jsme vydíratelní, řekl.
Byl bych proto snažit se hledat maximum partnerů, od kterých můžeme zajistit dostatečné zásoby zemního plynu napříč celou planetou. Je potřeba snažit se diverzifikovat zdroje, uvedl na toto téma Kovařík. Podle něho je také u ekonomik, jako je Maďarsko a Slovensko, které jsou v rámci energetické soustavy závislé na ruském plynu, potřeba hledat možnosti, jak do nich některé investice na budování nové infrastruktury v oblasti zemního plynu směřovat. Ta masírka, lži a dezinformace jedou na plný neruský plyn. Nord Streamy už prokazatelně dle Německa a dalších států zlikvidovala Ukrajina společně se Spojenými státy. Takže je za to zodpovědný Putin. Ropovody blokuje Ukrajina a Polsko, za což je zodpovědný Putin. Vážně jste vy voliči pěti destrukce a Babiše tak natvrdlí, že slepě posloucháte biskou délku, když lze vše i data dohledat? A přes svatou Českou televizi a její lži vlak nejede, až do naší sebedestrukce a pak budete vyvalení. Postscriptum. Tak pane Biskoudelko, kdo skutečně vypouští dezinformace? Neměla by Biska chránit naší zemi a nikoli jít proti nám? Není to tak dlouho, co jste mohli v monitoru slyšet porovnání dnešní doby s tou předlistopadovou, které učinil Petr Sack. A podobné srovnání uslyšíte i dnes. Že ten dnešek nevychází z toho srovnávání nijak pozitivně, je na bíle dni. I když jsme neustále, tak jako v dobách tehdejších ujišťování, že se máme nejlépe. Vlastně lépe jsme se nikdy neměli. V těchto kecech jsou si oba ty režimy víc než podobné. Takže jen malé zamyšlení a neberte to špatně. Komentář Jindřicha Kulhavého. V poslední době jsme v celku často vystavováni jistému střetu názoru týkajícího se srovnávání doby před a po převratu v roce 1989. Přiznáváme, že jsme se vzhledem k situaci v naší společnosti, ekonomickému stavu státu a k chování politiků a novinářů dostali do lehce schizofrenní situace, kdy poměr pro a proti začíná být nejen vyrovnaný, ale v některých směrech už bohužel konstatujeme cosi o tom, že lépe už bylo. Pokud porovnáváme dobu socialismu před 35 roky a dnešní liberalismus, kapitalismem bych to nenazýval, pak je třeba vzít v úvahu, jakým směrem se mohl teoreticky socialismus vyvíjet a kde bychom dnes byli za podmínky, že by rok 1989 nepřišel, byli. Nedá se to přesně odhadnout, můžeme se pouze domnívat. A tak musíme porovnávat realitu, kterou jsou prožitá léta za vlády komunistů a ta později v éře liberálů. Za prvé, svoboda. Komunisté uměli utáhnout uzdu velmi zostra a jejich prodlouženou rukou mezi lidmi byli tajní i veřejní agenti STB. Havel nechal spálit svazky STB rychleji, než v nich bylo možno najít své sousedy, příbuzné a známé, také ty, kteří se chopili moci. Možná tím v uvozovkách zachránil více osobních vztahů, než tušíme. Svoboda bylo slovo za socialismu se značně pokřiveným významem a zároveň byla vysněným cílem všech, kterým komunisté zastřihnuli křídla. Hovořit nyní o svobodě je bohužel návratem k části praktik poznaných před rokem 89. Objevuje se opět cenzura, udavačství a politický fanatismus. BIS a další složky, včetně justice, nezapomněly praktiky, kterými prosuly STB a tehdejší soudnictví, byť je tento návrat zatím stále pozvolný a nemoc lidí si uvědomuje, kam to může dojít. Jisté je, že se lidé opět bojí o mnohem hovořit veřejně a zase je tu místo jen pro jeden správný názor. Evropská unie nahradila Sovětský svaz. A bude hůře, protože odchod z EU nám bude stížen mnohem víc, než kdysi, když jsme opouštěli RVHP. Za druhé, ekonomika. Za socialismu jsme nadávali na všeobecnou zaostalost, nízké platy a zastaralost průmyslu. Pravdou je, že udržet se na špici mezi státy RVHP nám pomáhaly technologie, často pamatující úspěšný prvorepublikový boom a šikovnost českého národa. Brzdou byla snaha udržet nás v sovětském stínu, nicméně naši mistři improvizace to dokázali obcházet.
Rozvinutý průmysl tak držel stát při životu a byli jsme jednou z mála zemí na světě, která si dokázala vyrobit snad úplně vše, byť nečasto v extra kvalitě, či snad se špičkovou technologií. Naše Tatry, Liasky, Zetory a Škodovky, javy, textilní a zemědělské stroje, boty a plno dalších produktů, včetně zbraní, znal celý svět a bodovali především tam, kde byly složitější podmínky. Ve srovnání s tím nyní průmysl téměř neexistuje. Jeho poslední zbytky zašlapává Green Deal do země, vše dovážíme. A co tu zůstalo, nám většinou ani nepatří. Podobné platí i o zemědělství, které se razantně změnilo v neprospěch kvality potravinářství a zdraví občanů. Za třetí, finance. Peněz za socialismu lidi mnoho nenaspořili, výplaty se v jednotlivých oborech příliš nelišily a v podstatě ani nebylo za co moc utrácet. Na druhou stranu bezdomovci neexistovali nebo končili pod dohledem vězenské služby. Existovala sociální politika. V současnosti mají lidé všeobecně víc peněz, mají je za co vynaložit, jen většina z nich jde do bydlení a energií, ceny potravin jsou také nehorázné. Je větší rozdělení společnosti a nepoměr mezi tím, co vydělá řemeslně zručný člověk a jeho protějšek neprodukující ve skutečnosti nic, je strašidelný v neprospěch výroby. Dobrou zprávou je, že řemeslo jde opět nahoru, špatnou to, že už ho neumí skoro nikdo z Čechů pořádně vykonávat. O zločinném přístupu bank k lidem není třeba hovořit, jde o samostatný svět plný vydírání a boje o naprostou nadvládu. Za čtvrté, cestování. Zde jednoznačně vítězí dnešní doba, český pas má svou váhu, nicméně pozor na současnou politiku, která nám začíná zavírat dveře na východ a může se stát, že někde budeme nechtění. Za páté, zdravotnictví. Jestliže byl za socialismu kompletně zdarma, přičemž obálka podstrčená lékaři vás upřednostnila, pak její existence přečkala i revoluci a navíc se zdraví stalo obrovským biznisem a úroveň péče o pacienta se liší dle toho, jakým ekonomickým přínosem může být. Upřímně si myslíme, že právě zdravotnictví prochází krizí doplněnou diktátem WHO, špínou ve farmaceutickém obchodu a nedostatkem kvalitního personálu. Ne každý má na to zůstat zdravým a nezanedbaným. Třešničkou je stomatologie, výsledkem plno lidí bez zubů. To je vizitka současného stavu u nás. Za šesté, zábava. Umělci jsou opět spolitizovaní a většinou jdou na ruku vládnoucím liberálům. Tváří se progresivně a úderně, takže v podstatě zamrznuli v socialistických praktikách, jen převléknuli kostým. Opět jsou mezi nimi výjimky, ostatními odsuzované. Skutečné osobnosti si udrželi svou tvář. U médií je vše jinak. Ta elektronická mnohé změnila, tištěné tituly jsou v defenzivě a televizní produkce stojí na západních v uvozovkách hodnotách. Ideologie má opět navrch nad realitou. Za sedmé, nálada a politika. Nálada ve společnosti je mizerná, její rozvrácenost obrovská a mnohem horší, než tomu bylo před rokem od 1989. Jestliže tehdy vše stálo na kontaktech, známostech a vstřícnosti, dnes za vším hledejme peníze. Závist Čechy nikdy neopustila, ovšem přidali se nenávist, neschopnost vnímat a zjevná ohebnost páteří je u nás asi národním postižením. Vytratili se hrdost a poctivost, ne že by ta byla národním zvykem. Pracovitost a motivace s logikou. Politici jsou nadále vychytralí, neschopní a prolhaní. Skutečně schopných je minimum. Osobnostmi byli za komunistů pragmatik Štrougal, minimálně měl dobrý vztah k československým sportovcům a paradoxně i k progresu u nás, ať se to zamlčuje, tím ho však nijak neobhajujeme, ale hloupý fakt nebyl. Čuba schopný z družstva, kterému předsedal, udělal v té době štiku v rybníku. Později je nahradil lháři, skorumpovaní hodnostáři, podílející se na obrovské defraudaci, bezcharakterní zmetci většinou ideologicky zpracovaní Západem. Místo politických škol, například WUML, jsou součástí výchovného procesu Aspen Institutu. A jejich pomatení, arogance a poslušnost jsou ještě mnohem větší.
Můžete si myslet cokoliv, ale tvrdíme, že srovnávat tyto dvě éry je zavádějící a vyhlásit vítěze nemožné. Každá etapa má svá pozitiva i negativa, možná i zkreslená tehdejším mládím a neskušeností, přinášející později jistou míru sentimentu. Nynější situace rozhodně není dobrá. Nejistota je mnohem větší, budoucnost se jeví odporně. Mladým nelze závidět, staří zase litují některých ztracených let. Přesto si dovolíme vyhlásit vítěze alespoň tady u nás. V bývalé Jugoslávii by nesouhlasili. Nejlépe se nám tu žilo v devadesátkách. Bohužel jsme netušili, že jejich dopad na další desetiletí bude tragický. Vše jsme tehdy rozdali, rozprodali a nějak nám to nedocházelo, že ten bohémský život nebude trvat věčně. A doplácíme na to. Kdybychom byli podezřívavější, důslednější, zodpovědnější a přemýšlivější, mohli jsme nyní být úplně někde jinde. Tak to jsme však víte kde. A úplně nakonec jsem si nechal Lenku Procházkovou, která se ptá, bude v den samizdatu zrušena cenzura? Pravda přestala být boží, proslili ji jako zboží. Chceš-li zdarma dostat lež, do fronty si pro ní běž. Pojem samizdat pochází z ruštiny. České, slovenské, maďarské a dokonce ani polské samizdatové autory původ slova nedráždil. Uznávali, že ne všechno, co přicházelo ze Sovětského svazu, je nutné zavrhnout. Ale estébáci, kteří nám při domovních prohlídkách zabavovali strojem psané knihy a časopisy, naopak pojem samizdat vnímali jako nepatřičný, neboť rozkolísal jejich víru v to, že vše, co vymysleli v Sovětském svazu, je povinné obdivovat. A tak do protokolů místo samizdat psali zakázaná literatura a měli stále doplňovaný seznam zakázaných autorů, knih a periodik. Samizdatovému literárnímu měsíčníku, do kterého jsem přispívala fejetony a povídkami, jsme proto nedali žádný prozrazující název, ale řadili jsme své ve 12 kopiích rozepsané texty do běžných kancelářských desek. První list v deskách byl nadepsaný jako obsah a zahrnoval názvy příspěvků. Díky této strategii unikal měsíčník obsah při domovních prohlídkách pozornosti. Exempláře jsme pak půjčovali přátelům k dalšímu opisování. Kromě domácí tvorby vycházely v samizdatu i překlady. Například Solženicinova kniha Souostroví Gulag. Tu jsem měla půjčenou na pouhé 2 dny, pročítala jsem ji v noci a cítila dojetí nad tuškou připsanými poznámkami předchozích čtenářů, kteří na bílé oké průklepáku psali komentáře k překladu a navrhovali změny. Připadal jsem si jako účastnice tajného obřadu, který postupně propojoval neznámé čtenáře při jejich hledání a šíření pravdy. Písařky na rozdíl od nehonorovaných autorů dostávali za rozepisování samizdatů skromnou odměnu, za 1 stránku A5 asi 4 koruny. Většina písařek pracovala na elektrických psacích strojích, které měly větší údernost a dokázali text propsat až na 12 průklepáků. Poslední 2 kopie už bývaly špatně čitelné, ale když se pod tenkou stránku vložil bílý list a když měl čtenář silnou žárovku a motivaci, šlo to. V roce 2005 našli řemeslníci ve sklepení vrchního státního zastupitelství v Praze zapečetěné bedny se zabavenou závadovou literaturou, kterou někdejší prokuratura schraňovala jako důkazní materiály. Další bedny, oblepené policejními páskami, obsahovaly závadovou korespondenci, kterou někdejší státní pošta nedoručila závadovým adresátům. Staré, ale slídičsky rozlepené dopisy, ineditní knihy a časopisy čekaly v bednách porostlých pavučinami od počátku 80. let. Po jejich v úvozovkách archeologickém nálezu jsem byla jako, opět v úvozovkách znalkyně, přizvaná k rozstřídění zatuchlých písemností, protože obsah beden nebyl při jejich dávném naplnění pořízen. Jeden z nedoručených dopisů byl i pro mě. Posílal mi ho v roce 1983 Otta Filip z Mnichova a obsahoval kromě překladu mé povídky do němčiny i autorovu fotografii, jak fešácky stojí na lyžích někde na ledovci. Tohle historické psaníčko jsem si dala rovnou do kabelky.
Ostatní nálezy jsem zařadila na hromádky podle jmen a vrchní státní zástupce, v té době to byl Judr Jiří Kulajt, je pak dal služebním autem rozvést adresátům. Za některé už je bohužel převzali pozůstalí. Nedávno sněmovna rozhodla, že mezi významné dny bude zařazen i den samizdatu, který připadne na 12. října. Pro den samizdatu hlasovala i Markéta Adamová Pekarová spolu s dalšími zastánci současného boje proti takzvaným dezinformacím. Takže někdejší strojem rozepisovaný samizdat je dnes ze zákona veleben a slaven jako odvážné tažení proti cenzuře, která byla znakem svržené totality, ale současný samizdat šířený prostřednictvím internetu je ve jménu vítězné demokracie předmětem slídění a postihu. Tak jako kdysi, i dnes totiž platí svoboda slova jenom pro vybraná slova a šířit se smějí jen schválené, cílené informace. Některým občanům, či spíše obyvatelům teritoria Čechy a Morava, takový předvýběr vyhovuje. Asi jej vnímají jako péči o své duševní zdraví. Jiní občané se stejně jako za minulého režimu schánějí po odpíraných informacích, aby je odpinkli dál. Tím se ovšem řadí do kasty sviní, jak nám odbornou mluvou vysvětlil budovatel příkopů plukovník. Podle něj prezentuje ostrůvek sviní jen necelých 5% z populace. Zbylá většina slušných lidí by se nás měla štítit jako malomocných. To ale nefungovalo ani v minulém zločinném režimu, na jehož sklonku se cyklostylovaná vydání Lidových novin v některých trafikách tajně prodávala pod pultem. Na zjišťování závadových trafik a zajišťování trafikantů už neměla STB dost lidí a dost motivace. Dnes v době internetu je dohled nad dezinformacemi posílen o dobrovolné slídily a nahlašovatele a navíc o fenomén umělé inteligence. Umělá inteligence je ale zatím v záběhu a je školená především mladými programátory, kterým při jejich černobílém vnímání textů uniká barevnost češtiny a písmácké finty Čechů, takže síto umělé inteligence mechanicky sice zachycuje zakázaná klíčová slova, blokuje nepovolené informace, ale zlatý písek filtrem snadno proplouvá a dál pableskuje na hladině. Hledači stejně motivovaní a urputní jako v minulém režimu si zrnka pravdy najdou a skládají si z nich obraz o stavu světa i země. Ten pak posílají po proudu dál k doplnění a okomentování. Účastníků tajného obřadu stále přibývá. Až dosáhnou nadkritického množství, promění se ze sviní ve statečné občany, kteří chránili demokracii před pádem do nové totality. Copyright na pravdu ale nemá žádný režim ani ten budoucí. Pravdu totiž nemůže nikdo vlastnit, jen se k ní přibližovat silou své touhy. A toužit po pravdě znamená, že pravda vlastně vlastní nás. Podle lidských zákonů je vlastník odpovědný za své vlastnictví. Jenže pravda to má zavedeno opačně. Její lidé pečují oni mnohdy na vlastní nebezpečí. Působí to jako přírodní úkaz, nebo nějaký vyšší úmysl? Debatovat o tom s umělou inteligencí je zatím předčasné a s paní Pekarovou spozdilé. Takže zakončím nadčasově. Sláva samizdatu. Hanba cenzuře. Tak to byla slova Lenky Procházkové, kterými končí dnešní monitor. Teď už mi zbývá jenom říct. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání v pátek, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.